Od čtvrtku 12. do neděle 15. září se konaly kaprářské závody na kozím becírku v Orlové, které i přes náročné podmínky v podobě záplav na většině území České republiky proběhly úspěšně. Tak byl to třetí ročník kaprařských závodů. Tento ročník byl lepší než předloňský. Program byl takový, že vlastně chytalo se na tři nejtěžší ryby bodované, nebo na nejtěžší ryby bodované, které se přepisovaly. Program pro závodící jsme si připravili vlastně v 6 večer. Kdo měl vytáhnutou největší rybu, dostal večeři od pana hokynáře v hodnotě 500 korun. Kdo měl největší rybu v 6 ráno, tak dostal poukaz do rybarství Čvachta a tak to bylo po celou dobu závodu. První místo bylo 15 000 a pohár, druhé místo bylo 10 000 a pohár a třetí místo bylo 7,5 tisíce a pohár. Pro vlastně ostatní soutěžící jsme měli připravené teplé jídlo, jo, prostě snídaně, oběd, snídaně, oběd, snídaně. Vařil náš předseda Josef Pop, my s Pavlem Beliančinem, s hospodářem, jsme to tu celé řídili, pomáhal nám ještě Martin Šupol. Počasí bylo extrémní, úplně masakr. Vůbec jsme nevěděli, co se dookola děje, protože tady je problém s internetem. Až jsme vyjeli do obchodu, tak jsme zjistili, co se děje. No a na závěr, co bych asi tak zhrnul ještě, jako, že prostě bylo 26 soutěžících. Ptali jsme se, že ten závod zrušíme v sobotu, nikdo nechtěl. Dokonce i vozíčkář, který tady byl, Pavel Balík, to je jako klobouk dolů, že to vydržel celý závod. A na závěr asi, co bych zhrnul, bylo to super prostě a těším se na další ročník, který bude čtvrtý. Ani vytrvalý déšť a nepřízeň počasí neodradili rybáře a všech 13 týmů zůstalo na místě až do konce soutěže. Největší úspěch si odnesl tým Srdcaři, který vyhrál s celkovou váhou úlovku 17,5 kg. Na druhém místě skončil tým Ticovi, kteří sice neobhájili loňské vítězství, ale se svým úlovkem o váze 17 kg byli velice blízko. Třetí příčku obsadil tým Amatéři z váhou 6,65 kg. No, bylo to určitě těžké, všude lítali bivaky vzduchem, rogal a všechno, ale můžu říct, že to byl zažitek, na který budu dlouho vzpomínat, ale přežít se to dalo určitě. Kdo byl takovým tím tahounem, že to přece jenom nevzdáte a zůstanete? Nejdál na té psychice pomohl, ale bylo to náročné. Ten třetí den už to bylo extrém. No. Už furt mokrý non-stop, ale zvládli jsme to a umístili jsme se na třetím místě, takže jsme spokojeni. No, výsledek je takový, že bylo hodně malých kaprů. Jeden se podařil pěknější, bohužel ti menší neprobojovali jsme se na ty větší, jenom jeden je pěkný a ten stačil na to třetí místo. No. Takže spokojenost. Počasí bylo hrozné, ale přežili jsme to. Bahno po kolena, ale to jsme měli, podmínky jsme měli všichni stejné. Klobouk dolů před všema, co to prostě ustali od začátku do konce. Nebyla to úplně prdel, nicméně jsme neobhájili loňské první místo o obrovskou opět deka. No. Takže co k tomu říct? Tři ryby a stejně nám to nestačilo. Užili jsme si tak všichni. Ano, ukázali jsme další místo, že se dá chytit, takže příští rok někde jinde ukážem, obhájíme to. Tak první místo jsem čekal, páč jsem chtěl porazit Cícové, my jsme totiž nejlepší srdcaři, jak vidíte. Letos se nám to povedlo, loni nás porazili o 3 hodinky, my letos o 16 minut a váha byla 9 a 8,5. No tak jsem tady poprvé. Asi největší zážitek je, že jsem dneska vytáhl 9-kilového kapra. Hodně pršelo, byla zima, ale dobré jídlo bylo. Všem týmům srdečně gratulujeme a smekáme před jejich vytrvalostí. Děkujeme také organizátorům za uspořádání této akce, která i přes nelehké podmínky přinesla mnoho zážitků. Český rybářský svaz města Orlová od čtvrtku monitoroval všechny jimi spravované revíry a rybochovná zařízení. Zvýšenou pozornost věnovali rybochovnému zařízení v Petřvaldě, kde již v sobotu hrozilo přelití hráze. Ještě z kraje týdne probíhalo řízené odpouštění vody na jednom z rybochovného zařízení, kde se hladina zvedla o metr a hrozilo přelití do potoka. V revírech se voda postupně zvedala, ale situace zůstala pod kontrolou. Apelujeme na všechny, aby v těchto dnech při obchůzkách revírů či rybolovu dbali zvýšené opatrnosti. Půda je silně podmáčená a hrozí nebezpečí pádů stromů.
Buďte opatrní a dávejte na sebe pozor. Redakce a Monika Ociepková, internetová televize Orlová.